Dobrý, je tady další part na hru Skyrim, The Elder Scrolls 5. V minulé partě jsme skončili u vyvraždění naší první překážky, což byla taková menší strážní věž. A teď budeme, konečně se dostaneme do mohly temných vod, kterou celou vyvraždíme, najdeme zlatý spár a doneseme ho zpátky kupci ze Varažova. A dostaneme nějakou menší peněžní odměnu v podobě Septimu, tedy platidla bez Skyrimu. A... tak, jsme tu. Ještě jsme si nedali, no v minulém partě jsme, dali jsme si ten bod? Nedali zřejmě jsme si ho nedali. Tak si ho dáme teď, nám to nevadí. Tak. Na druhou kůži, bezva. Fajn. A můžeme pokračovat dál. Pokračujeme v naší cestě. Mimochodem, pokud jste viděli mé předešlé párty, tak se na ně klidně koukněte. Je to fajn. Doufám, že se vám aspoň trochu líbily, pokud jste viděli, pokud ne, můžete se na ně kouknout. Je to na vás, ale to rozhodně, jestli mi napíšte nějaký pěkný koment, necháte like, i kdyby byl třeba jenom jeden, co by mi to pomohlo, přece jenom jsem začínající. Kdo vlastně teprve natočil video, to je můj úplně první pár, to je úplně první video, co jsem natočil. No tak teda dobře, zkoušel jsem párkrát zkusit Fraps, ale nikdy jsem, jakože, bylo to jenom tak asi dvouminutový, jenom takový test Frapse, a bojujeme, ano, sakra, tak to není moc dobrý start. No, pojď. Řekám, dobře, já. Dopojďme další tamhle, dobře. Dobrý, neumíš střílet zřejmě. Fajn. Charge. O, dobře, já. Dobrý. Ne, umřeš. Ne, to je jedno, že se vdáváš, ale... Prostě umřeš, jako. No, co mi Garn může čekat, no. Tady chodíme jako na tohle, jak... Pojď. Pěkně, tak. Prodáme mrtvolky. Ne, to nechtěl, to... To nechcete, to opravdu nechcete, tohleto. Tak tohleto tam... Dáme zpátky, ať si klidně nechá, si bude chodit na posmrtný život. Prodáme mandifu. A, velký ocelý meč. To je šikné, to je cená věc, už docela. Tady mi mělo být větvo, no ne? Tady nebylo. Ne, tam, no tu jsme reprobovali, nebo nevím, jsem otal. A, tak tam tu jsme reprobovali, dobrý. Tak. Jenom zkontroluji čas, protože než jsem začal natáčet, tak jsem ještě ani neskontroloval čas. Tak se na to kouknu teď, jak budeme. Teď se dostaneme do mohyl temných vod, tak zkontroluji aspoň čas. Fajn, jsem zpátky. Mezitím se nám to načte. Tak, jsme v mohyle temných vod. A tamhle vidíme naše dvě oběti. Ale nejdřív, abychom to museli dělat potom, tak tady obereme mrtvýho banditu. O, páni, co, zajímavé věci. No, tady takhle. Tak, pojďte. Ne, chcípneš prostě mi to nezajímá, umře, hodnej kluk. Umí poslouchat, maminka ho dobře vychovala. Teď si tebe, ukaž, no jo, z metru typické. Tak to bylo krásné. 10 bodů z 10, ano, 10 bodů z 10. Ano, tak,
Kde seš? Kde jsem tě zabil? Tady jsem tě zabil, tak pojď ke mně. Ano. Dej mi zlato a palcát. A nedělej drahoty, děkuji. Ještě ty? No teda, ty jsi tak jako rozvalený. Krásný pohled, že? Aha, to je... vypadá na výbornou pozici toto. Hej, on měl celý zmeč. Celý zmeč, celý meč. To jako pěkná pozice, taková jako poloha. To vypadá dobře. Ach, bože. Zase, jo, perfektní zloděj, epic, prostě epic biggie, epic skill, zloděj, ever. To nepotřebujem. Pokračujeme dál. A co by nám dělal mana, že? Tam ne? Ne. Tak. Tady v tom by měl mít nějaký elík. Jo, je tady výdrž. Co, tak lepší než nic, že? Teď bychom měli narazit za chvíli na banditu. Tak. Ano, takhle hezky obejdeme, hlavně by nám nespadlo na hlavu. Máme helmu, že? Tak jo, tak pojďte, psanec. Tyhle ty bandita už jsou silnější. Tady tam víc vydrží a díluje větší damage. Jak vidíte, tak tam prostě k těmhle těm banditům, kterýma jsme bojovali předtím, tak tam stačilo vlastně dvě takové rány, jedna z běhu prostě a ta druhá jenom taková obyč rána a oni hned byli mrtví, ale tady se mi to nedaří. Tady musím blokovat už, tady musím bojovat. Takovou taktiku jakože... Dobrý. Jsem měl taktiku prostě ustupovat, že bych ho dorubal, aby za mnou chodil a měl by teda zároveň ty útoky. Ale jak se to nevyšlo, tak jsem trošku dostal. Ale něco bychom nevydrželi. Takže had, delfín, fajn. Had. Oriel, chceme hada, fajn. Tak delfín, jo dobře. Tak, použijem páku. Parata. Vezmeme elicek. A tady si představím knížku. Tyhle ty knihy vám slouží vlastně jakoby se dokonalovat různých schopnostek a záleží, jak se tak děláme. Podle toho, s čím je ten název spojený, tak to má většinou vylepší. Ale jsou to jenom některé moci, samozřejmě to nepřidá všechny knihy, nějakou dovednost. Ale hodí se to, protože vás to vyexpí. Tam byl kolčovák, tady je. Tak pojď. Chci, aby si cípnul, já nechci, aby jsem tě jenom zranil, chci, aby si cípnul. Dobře. Kde seš, kolčováku? Kde seš? Tady seš. Sakra. Ataxia. No. Koukneme se, co to je za nemoc, chválně. Tady takhle. Stávající účinky, myslím. Jo. Ataxie. Aha, ataxia. No tak to... No. Dobře, já který prostě úplně epic skill v těch vyhačkování zámcích, teď dostanu ještě to zhorší, to je fakt bezva. No, paráda. No, aspoň to chceplo. Čem dál? Ohnivá koule. Jeď ochromení, to se nám teď bude hodit, protože nás čeká loup. Co velký? Spoiler, ano, jsem spoiler. To je paráda. Tady se prosekáme. Parádní, tak. Teď. Inventář. Lektvárky. Ne, to nechceš, tady to. To chceš. Fajn. Tak. Přímo do něj. Musíme, jakmile spadne, tak... Sakra. No. No právě teď, jakože, kdy na mě útočí. Ha. Ta pojď po volku. Jo, už jenom jedna, o, je po něm, fajn. Ani se nepotřeboval kryt. Tady měl mít dva pouštní. Paráda.
Tak, nová úroveň, hezky si nám to XP. No, zdraví, potřebujeme dobít. No, tak bych se na to nevypiju, vypět a jdeme sem, tak právě. Teď tady budeme muset osvobodit pana Arbela. Je ten spár. No jo, ty víš, jak to funguje, ale já to já taky. Tak fajn, takhle. Bezva, bezvadný. Teď... On by nám začal utíkat, tak proto ho zabijeme. Tak, paráda. No, jak to šlo. Jdem si se do tej spár. A nic víc nechcem. Jenom zkontroluji časík, jak jsme na tom, jestli dobře nebo špatně. Tak uvidíme. No, tak, jak to koukám časem, bohužel YouTube, nebo prostě, nevím, jestli to je přímo YouTube, ale po mně, tak, nebo mým počítačem a internetem, každopádně videa, co je více jak 10 minut, se uploaduje asi skoro půl dne, tak bych to tady dneska končil. Děkuji za zhlédnutí, nalejte pěkný koment, hejty nečtu, lajčík, odběr, každá pěkná věc potěší. Děkuji a u dalšího videa. Na viděnou.